Tak těším se strašně moc. Během reprezentační přestávky jsme se zase pověnovali trošku kondici, aby jsme pořád kluky zlepšovali, ale samozřejmě dostali i nějaký volno, aby se odpočinul, aby se hlavně hlava odpočinula a byla maximálně připravena na tenhle důležitý zápas proti Táborsku doma. Tak určitě se budeme s Mílou snažit porazit Tábor, ale máme na něj krásné vzpomínky. Společně jsme vlastně vykopali hned po sestupu zpátky druhou ligu. V té následující sezóně se sice na podzim tolik nedařilo, ale na jaře se to nakoplo a musím říct, že se hrálo fantasticky v Táboře, mají tam skvělý zázemí, v klubu skvělí lidi a těším se na ně, až je uvidím tady v Opavě. Tak byl to vlastně můj první, tuším, že to byl první zápas, který jsem odehrál celý. A hned si pamatuju, jak jsem nastoupil na hřiště, tak byl ještě kotel za levou bránou, vlastně se dívám z pohledu hlavní tribuny. A to bylo něco neskutečného, hned to vlilo krev do žil a je to takový obousečný v Opavě, že ti fanoušci vlastně můžou pomoct domácím, ale i hostům. A bylo to nádherný zápas, skončil sice bez branek, ale bylo spoustu šancí a hrozně jsem se užil. Už v té době jsem koukal na soupisku, že tam byli kluci Jirka Janoštín, Adam Rychlý, co je hrajou s náma a byl to krásný zápas. Tak celkově se soupiska v Táboře dost obměnila, co si tak nějak pamatuju, tak jsem tam končil, tak tam jsou asi 2-3 lidi, kteří tam v tu dobu byli, takže je to úplně nový tým. Mají kvalitní stopery, myslím si, že nejlepšího levýho beka v lize Tusiaka, uprostřed zálohy ta trojice velmi rotuje, tady jsou i nebezpeční a nahoře Šašinka z kraje Dordič, jako velmi, velmi ofenzivní tým, hrají hodně diagonální pasy za obranu a navádějí to, takže hodně útočně laděný, ale samozřejmě mají mezírky v obraně a těch se budeme pokusit využít. Já si myslím, že určitě jo, ale hlavně to pomohlo, jak jsem říkal, z toho mentálního hlediska. Čili mohli jsme v úvozovkách zapomenout na ten nevydařený zápas v Chrudimi, odpíchnout se od něj a teď jdeme s čistým štítem vyhrát domácí zápas. Takže já si myslím, že klukům to maximálně pomohlo a budou se i cítit fyzicky líp.